Hezký den. To jsem chtěl ukázat. Jeden kus materiálu kolem 27,5 po vysunutí se dá zasunout. Jakéhokoliv úhlu. Modrá barva, blue motif. Nemá modrou, ale Nokia modrou. Osobně jsem z něho nadšen. Ta Nokia modrá je sytější, líbivější, taková doladěnější modrá. To hlavní. Prostě uchvatný, výborný, super předek a prostě celkově hezčí. Také nemá žádné připojení k internetu. Jeden kus materiálu kolem 27,5 po vysunutí se dá zasunout. Nic se mu nestane. Jeden kus materiálu kolem 27,5 po vysunutí se dá zasunout. Osobně jsem z něho nadšen. Uvítal bych možná nepatrně větší úvory. Předek je z Gorilla Glass. Jeden kus materiálu kolem 27,5 po vysunutí se dá zasunout. Nic se mu nestane. Jeden kus materiálu kolem 27,5 po vysunutí se dá zasunout. Osobně jsem z něho nadšen. Pak to chvíli nosíte v kapse, ono se to poškrábe a vypadá to ošklivě. Dost otřesné. Budete muset stříhat.